200 gramů sýr Grana Padano San Fabio 68,90, 500 gramů hrozny révy vinné bílé 44,90, 1 kg vepřová kýta 87,90. Kypět 90, 500 gramů citrony 14,90, 1 kg pomeranče 22,90, 1 kg jablka Red Prince 24,90 €. 2,3 kg mandarinky 79,90, 100 gramů čerstvý baby špenát Mibio 21,90. 1 kg kuřecí zadní čtvrtky 59,90, 500 gramů maso hovězí sekané dobré maso 79,90, 1 kg hovězí směs na polévku dobré maso 149,90. 150 gramů tavený sýr Boni 18,90, 100 gramů Ejdam Boni 15,90, 110 gramů sýr Parenika Boni 28,90. 200 gramů zakysaná smetana 11,90, 100 gramů čerstvý sýr Boník Boni 11,90, 200 gramů čerstvý sýr Cottage Boni 15,90. 150 gramů jogurt bílý Boni 6,90, 140 gramů jogurt řecký Boni 10,90, 450 gramů mléko kefírové Boni 13,90. 100 gramů Romador Alpenstern 21,90, 450 ml přepuštěné máslo GH dlouhé 139,90, 400 ml majonéza, tatarská omáčka Karlova Koruna 29,90. 100 gramů sýr Tolštejn originál 22,90, 200 gramů bystřická pomazánka 24,90, 200 gramů balsýr 38,90. 100 gramů jihočeská niva 26,90, 150 gramů ovocný jogurt z Valašska 7,90, 90 gramů tvaroháček 10,90. 450 gramů hotová jídla Karlova Koruna 64,90, 500 gramů bramborový knedlík Karlova Koruna 32,90, 250 gramů drůbeží hamburger 19,90. 135 gramů rybí salát Gran Mare 17,90, 170 gramů rybářské řezy Gran Mare 24,90, 400 gramů zavináče Gran Mare 39,90. 125 gramů pomazánka Karlova Koruna 24,90, 135 gramů Karlova Koruna 17,90, 120 gramů Hamas Karlova Koruna 13,90. 300 gramů nugety kuřecí Mike Mitchells 44,90, 680 gramů knedlíky Karlova Koruna 54,90, 1 kg hranolky do fritézy 35,90, 400 gramů jarní rolka 44,90. 300 gramů játrové knedlíčky dobroty babičky Kláry 29,90, 230 gramů sýr obalovaný Karlova Koruna 39,90, 450 gramů rybí prsty Premium Novako 69,90. 300 gramů zeleninová směs mrazivá čerstvost 19,90, 250 gramů surimi tyčinky Gran Mare 26,90, 900 ml zmrzlina Delicioso Rius 59,90. 100 gramů šunka řezníků talíř 19,90, 100 gramů šunka s pepřem 19,90, 100 gramů kuřecí šunka 16,90, 100 gramů debrecínská pečeně 16,90. 100 gramů gutajský salám řezníků 14,90, 100 gramů pečený bok 24,90, 420 gramů kuřecí stehna řezníků v talíř 44,90, 500 gramů lovecký salám 84,90. 300 gramů játrová paštika řezníků v talíř 36,90, 1 kg drůbeží párky 49,90, 320 gramů moravská klobása 34,90. 350 gramů šunkový salám 42,90, 1 kg maso moravské 169,90, 200 gramů anglická slanina v celku 34,90, 75 gramů salám polický uherák 23,90. 100 gramů prosciutto crudo affettato San Fabio 49,90, 120 gramů antipasto misto 69,90. 200 gramů strouhaná mozzarella 34,90, 125 gramů sýr Grana Padano 49,90, 250 gramů sýr ricotta 24,90, 250 gramů sýr mascarpone 38,90. 140 gramů protlak rajčatový 14,90, 200 gramů protlak rajčatový 25,90, 1 kg mořská sůl 11,90, pizza Margherita San Fabio 36,90. 750 ml olivový olej San Fabio 199, 200 gramů grysiny 29,90, 250 ml krémové balsamico mix 29,90, 700 ml bylinný likér Amaro 169,90. 330 gramů zeleninová směs Moravanka 24,90, 200 gramů podravka přísada do jídel 29,90, 670 gramů okurky Karlova Koruna 25,90, 670 gramů utopenci Karlova Koruna 69,90.
400 gramů hrášek velmi jemný Penny 16,90, 330 gramů kukuřice sterilovaná 19,90, 500 gramů kecup podravka 39,90, 600 gramů pasírovaná rajčata podravka 39,90. 1 kg cukromoučka Karlova Koruna 19,90, 30 gramů ovoce sušené mrazem 34,90, 700 gramů mísli Bonavita 64,90, 680 gramů švestky půlené bez pecky Karlova Koruna 29,90. 400 gramů sekaná v omáčce 29,90, 2 kg jasmínová rýže Lotus 79,90, 75 gramů polévka Finimini Noodles 10,90, 175 gramů filety ze selajtu 24,90. 1,5 litrov minerální voda Poděbradka pro linie 12,90, 1,5 litrov minerální voda Korunní 11,90, 1500 ml nápoj a Aloe Vera 22,90, 1 litrov jablko džus Vitálka 23,90. 400 gramů káva Berkov 99,90, 1 kg káva Jihlavanka Espresso 209,90, 100 gramů Cappuccino Casablanca 12,90. 180 gramů káva Casablanca 24,90, 250 gramů káva Lavazza Crema Egastou 79,90, 140 gramů Melta porcovaná 21,90.